Zdravím vás u druhého dílu Fresh CEO Talk. Dneska tu máme borce, který převzal firmu ve ztrátových číslech. Dnes dosahuje obratu 150 milionů korun a ve svém oboru se z něj stává love brand. Tento borec dosáhl taky velkého milníku. Forbes 30/30. Není ním nikdo jiný než Matouš Syrový z firmy Koupelny Syrový. Matouši, ahoj. Zdravím tě. Marku, díky za pozvání. Děkuju, že jsi takhle online udělal čas na rozhovor. Je něco, co jsem nedodal v tom úvodu? Něco, co bys ty za sebe dodal? Hele, já bych řekl jednoduchou větu, vítejte Matouše Syrového, to je celý. OK, udělal jsem to moc dlouhý, rozumím. Krásný, udělal si radost. Super. Bylo to dobré. Super. Hele, půjdu na to zostra. Jaký podle tebe má být lídr? Já to mám u sebe pojmenovaný tak, že lídr by se měl umět přizpůsobovat vlastně určité situaci a v každou tu situaci se na ten pohled vlastně pohlížet na tu situaci, co to tomu týmu má vlastně přinést. Takže já nemůžu říct, že by lídr měl být direktivní, že by lídr měl být ustřelený, extrémně výkonný, jemný. Já to třeba v týmu se pojmenovávám. Já za týden vystřídám takových 10 rolí. Jednou jsem táta, po druhý jsem maminka, pak jsem vlastně coach, pak jsem terapeut, pak mě přijde, že jsem babička. A je to takový jako v každou situaci prostě úplně někdo jiný. Já si myslím, že lídr se pozná podle toho, že je schopný jako ví proč a kdy tlačí, tak ví proč může tlačit a zase ví, když jako nemá tlačit a má být spíš jako nápomocný, jako k dispozici jenom, tak ví, proč to dělá. Takže hybridní model, to je podle mě lídr. Nelze definovat úplně jako nějaký jako proměnný. Myslím si, že pokud bych měl říct, co by lídr jako určitě měl, tak číst tu situaci. To je za mě jako umět v těch kontextech se pohybovat a plout v tom tak jako přirozeně dobře. Říkal jsi, že přibližně 10 rolí, nebo 10 způsobů, jak dělat lídra. Je nějaká linka skrz každou tu roli, která se prolíná? Že jako v každé té situaci je něco, co bys vypíchl, že se to prolíná? Hele, tak takový standardní, musíš vědět, proč to děláš a musíš to milovat. Já myslím, že to není to jako o tom, že by tam byly nějaký definice toho, co v tu danou situaci ten lídr má. Tak známe to, že jo, prostě lídr by měl být inspirativní, lídr by měl prostě pracovat s lidma, měl by být jako ukazovat těm lidem tu cestu. Na druhou stranu, ono někdy vlastně ty lidi zrovna nepotřebují ukazovat cestu. Oni právě potřebují jako sejmout, oni potřebují ukázat třeba, jak to nedělat. Oni potřebují ve svých očích toho lídra znekompetentnit. Ten lídr by se v jejich očích měl znekompetentnit, aby vytvořil prostor. Pro mě to je taková jako vyšší dívčí už teďka, dřív jsem to měl tak jako zafixovaný do nějakých základních rámců, lídr by měl být inspirativní, měl to prostě lidem ukazovat, takže přes vlastní výkon být nejlepší prostě obchodník, být nejlepší manažer, být nejlepší specialista. A teďka už tak nemám. Asi jsem za nějakou dobu jako dospěl a vlastně v danou situaci si jenom jako sebereflektivně uvědomovat, s čím tam vstupuju a co to má nebo co bych rád, aby to zajistilo. A ono někdy paradoxně lídr by měl vycítit, že teďka je zrovna čas, aby šel do ústraní. To si myslím, že za mě i to jako moderní lídrovství, že to není jenom jako ta one man show, kterou jako vidíme, protože já ten biznis osobně tvořím tak, že já chci skvělý lidi kolem sebe a vlastně já úplně nechci být skvělý už teďka, jo? Já chci lepší lidi než já, protože když budu skvělý, tak udělám jako já nějaký vzorek časový mám, 200 hodin, 300 hodin tomu dám, což nechci. A když budu mít 20 skvělých lidí, tak je to o mnohonásobně víc jako času. To znamená, takhle jako prostě nestavit to na sobě, jako one man show, to už z toho jsem vyrost, v biznesu jsem v tom výkonnostním 10 let, od svých 18, 11, 29. A teďka už jako po těch 11 letech ta energie už taky není. Jako to je vidět a přesně to nechci docílovat u těch lidí, aby se jako sedřeli a pak je odkopnout. Takže i tohle je nějaká jako práce. Je to dlouhodobý vývoj, jako dlouhodobý. Já myslím, že tohle nikdy nekončící. Já teda rovnou tam nějakým obloukem skočím do dalšího tématu a to jsou one-to-one schůzky. Na téma one-to-one vzniká spoustu jako videí, spousta návodů,
každý si to trošku jinak pojal. Jak ty ve firmě děláš one-to-one schůzky? Jak k ním přistupuješ? První fáze, já jsem měl období 3 roky zpátky, když one-to-one jedu 4 roky, 3 roky, čtvrtým rokem. První fáze, aby se člověk jako ty one-to-one nějak naučil, tak je dobrý si vytvořit nějakou strukturu. Jako skvělá je na to AI, ale prostě AI ti vydefinuje krásné otázky, je to mechanistický, je to ale skvělý, o to se vlastně ty one-to-one vůbec jako donutí dělat. To znamená, já bych spíš začal od začátku a pokud někomu jako můžu já doporučit, co skvěle funguje i u mých lidí, protože moje lidi učím one-to-one, tak první část jako nespěchat do kontextu, já se k tomu dostanu, nespěchat do těch jako systémových věcí, co vlastně ta one-to-one má opravdu zajišťovat, ale prostě odjet to, že vůbec tam je ten čas. To znamená prostě základní, hele kámo, jak se máš, jak to funguje, jaký máš úspěchy, co jsi zažil prostě teďka. Já mám přímo vydefinovanou jako můstr na one-to-one pro třeba z role obchodního ředitele nebo jakýkoliv role, ono to je jako jedno. A je tam hodně otázek, jako jsou tam otázky na výkon, ale jsou tam i otázky na rozvoj, jsou tam otázky na myšlení, jsou tam otázky na potřeby, otázky na strachy, na blokátory. Je to vlastně hodně jako různorodý, takže otázky, hele, co tě blokuje k práci, co tě teďka aktuálně blokuje v práci, jaký 3 věci, když bys za měsíc bychom se viděli a změnili se a byl bys výkonnější, to znamená takový otevřený otázky, to je nějaký můj začátek. V téhle situaci, kdy mám teďka one-to-one víc a víc, tak už jsem se dostal spíš do kontextu, s kým sedím, v jaký roli sedím a co v danou situaci bych vlastně měl zajišťovat. To znamená, ono je totiž ještě jedna věc, jestli ten člen týmu je můj přímý podřízený, to znamená já jako CEO sedím se svým provozním ředitelem, tak ta one-to-one kontextově je s jasným zadáním manažerským. To znamená, hele, potřebuji od tebe tohle, nějaká změna myšlení. Já hodně se snažím pracovat už na myšlení, ne na znalostech, dovednostech. V tom středním managementu, já tomu neříkám, já lidi úplně nemám top management, tak velký nejsme. Mám takový středáky manažery, tak když s nima sedím, tak pracujeme hodně jako manažersky, prostě nějaký zadání spíš na myšlení. Jenže pak je třeba role, když jdu z pozice obchodního ředitele za obchodníkem, který mezi náma má ještě vedoucího, a tam je jiný kontext. Já si tam musím jasně vyjasňovat roli a já říkám třeba, teďka jsem měl s kolegyní a říkám, hele, já jsem tady od toho, aby se ti fungovalo prostě ve firmě lépe. Já tady na tebe nenesu žádný výkonnostní zadání, potřebuji od tebe 5 milionů obrat za měsíc, ale přicházím tam jako s nespecifickým zadáním, jako s nespecifickým cílem a jsem spíš takový partner jako coach. To jsou ty role, jak jsem na začátku popisoval. Jo. A tohle je potom po těch 4 letech jsem začal rozlišovat i ty kontexty těch one-to-one, kdo tam vlastně jako sedí, nebo v jakém vztahu tam jsme, protože lidi pak se jako otevřou víc, jako fungují víc, mají z toho lepší pocit, protože ono, kdyby tam vždycky seděl ten CEO, tak je to hrozně svazující a nikdy jako CEO nemůžu sedět, jako tam prostě to nejde. Musím se dát do role jako kolegy, který má možná nějakou větší zkušenost nebo se zajímá o tu práci. Jinak one-to-one já jedu jako se všema. Ono to one-to-one, tomu říká jako hodně lidí, já tomu říkám prostě manažerský sezení, partnerský sezení, prostě v kalendáři to mám pojmenuje jako sezení. Jako my dva tady máme spolu nějaký sezení online, tak to jedu. Už jsem začal je dávat i online, i když to úplně jako není tak 100%, ale ne s každým, abych mohl fakt jako pravidelně dělat, tak občas tam prostě hodím jako i online. Mám to teďka nadefinovaný hodně i v rámci, jestli sedím s juniorem nebo seniornějším nebo mediornějším členem, v nějakým praktickým minimálně jednou měsíčně na 2 hoďky manažerský sezení, minimálně jednou za 14 dnů check manažerský, to je na půl hoďky, kdy prostě hele volám, čau, prostě chci se jenom jak se máš, pak mám třeba jakoby z pozice obchodního ředitele s obchodníkama, to je jednou za měsíc prostě průvodcovský sezení, kdy volám tomu obchodníkovi, má prostor jako se CEO sedět nebo s obchodním ředitelem a může si tam přinést cokoliv potřebuje, pokud to směřuje k tomu naplňování toho smyslu, proč ve firmě. A takhle vlastně jako jedu, takže minimálně jako s každým je to i víc tím, že se pohybuju v tom týmu, ale minimálně jako strukturovaně 2krát měsíčně s každým se jako vidím.
Někdo říká jednou měsíčně na hodinku, já to neumím narvat do hodiny. Jako to je první věc, kterou jsem třeba jako slyšel. Jestli mi někdo říká, že kvalitní práce na myšlení je schopná s tím člověkem odvalit za 1 hodinu měsíčně, ne. Já minimálně každému dávám 3 hodiny. 2 hoďky, manažerská nebo ta větší, půl hodiny až 1,5 hodiny, někdy se to protáhne, jako na začátek si to určujeme, ale když vidím, že to má smysl, tak si ten kalendář umím jako uspůsobuju tak trošku jako s větším prostorem, abych tam jako zatím za půl hodiny neměl další vantuvanku a pak za další vantuvanku, tak já minimálně 3 hodiny každému potřebuji dávat jako svýho času. A ty si říkal, že dneska by líder typu Steve Jobs úplně neuspěl, nejspíš, protože jsme trošku jiná generace. A řadíš se do generace Z, nebo neřadíš? Já bych ještě řekl k tomu Steve Jobsa, já myslím, že tyhle podnikatele uspívají. Jako oni jsou tady skvělí podnikatele, který vidíme kolem sebe, který to dělají dosti podobně, na sobě to stavějí, one man show a ty biznesy uděláš klidně miliardový. Jenže pak třeba kolem to jako do tebe jako padá hodně a to právě mi vadí. Tohle já nechci. A i proto třeba ten biznis nebude miliardový, protože prostě přes tohle se to jako těžce vede někam za mě. Zatím jsem nepřišel na recept, jak bych z toho vyškáloval 2 miliardy, 5 miliard, kdybych to měl dělat tak jako vztahově, protože z těch lidí na vztah jako nespojíš za mě. Nebo ještě se mi to nepovedlo. Jo. Je to určitě těžší. Je to určitě těžší. Je to těžší. Já jsem chtěl se tě zeptat, jak přistupuješ k generaci Z, ale nejdříve jsem se zeptal, jestli ty sám se bereš jako generace Z, protože jako ročníkově asi budeš, ale 96 jsem, hele, už asi jsem Zetko. A je to jako... Podle mě jsi Zetko jako ročníkově, ale nebudeš Zetko jako klasické. Máš v týmu nějaké Zetka? Já myslím, že 90%. Super, výborně. Protože tohle to je téma, které nejvíc zajímá na Instagramu, na sociálních sítích. Jsou to vlastně reelska, které mají největší úspěch. Nejvíc zhlédnutí máme, když se bavíme o generaci Z. Takže u tohoto tématu samozřejmě musíme zůstat. V čem je jiná generace Z oproti mileniálům? Já nevím, jestli oproti mileniálům. Jedno slovo, které já vidím oproti předchozím generacím, je smysl. Jako ve všech aspektech se prolíná smysl života, smysl práce, smysl toho, co děláme. Tím, že pracuji se Zetkama, tak u nás ve firmě, já myslím, že 90% lidí pracuje v rámci dotace, jako určený prostě časový dotace, jako žádný přesčasy. Prostě to je podle mě úspěch. Ano, 10% nějakých lidí třeba ty přesčasy chce, nebo je nějaká aktuální situace, ale první věc, jako pracovat 190 hodin, 200 hodin, sorry, tak to jako, to Zetka podle mě jako nechtějí. Prostě radši míň peněz, ale jako smysl života, kterým si trošku jako potvrzují i přes nějaký soukromý jako život. Jako takový to slovo, který jako hodně lidí nemá rádo, life balance. Já zatím mám jako za life balancem mám jako spojený, že si konečně umíme vydefinovat, co je jako smysl života. Že máme tu možnost, že žijeme jako v obrovském blahobytu, v úžasné zemi, v bezpečné zemi, že si můžeme vlastně jako dovolit, že ten systém, jako to prostředí máme vytvoření, aby jsme ty smysly řešili. Na druhou stranu, tím, že hodně čtu jako koncentrační tábory, jako válka, tak právě, že i v těchto dobách ty lidi držel ten smysl. Jakože oni jako jim vzali všechno kolem sebe, ale jediné, co jim nevzali, ten smysl toho vlastního vnitřního života, proč tady jsou, a ono si to najdeš, co jsem četl, ty jakoby nějaký kauzuistiky nebo nějaký ty rozhovory s těma lidma, co to přežili, tak oni jediné, co je udrželo, že máš smysl života. A myslím, že tohle je hodně jako u nás pojmenovávaný. To jsou ty jako potřeby, strachy, proč to děláme, to znamená furt vysvětluji jednu věc, proč ji děláme. Jako proč, jako 100krát musí zopakovat, proč to děláme, jaký to má smysl, kam tím směřujeme, a to funguje jako velmi dobře. Myslím si, že i třeba u Zetek, já myslím, že i peníze jsou jako důležitý, že tohle nelze říct, jako že by Zetka nechtěli peníze, jako oni chtějí. Mám v týmu hrozně moc Zetek, který jsou motivovaný financema, a když to obě dvě strany jako o sobě víme, tak tu motivaci, ten prostor vytvoříme pro to, což je jako super. Na pojmenovávání svých potřeb, smyslů vede i k tomu, že si umíš nastavit ten kontrakt. Mně se osobně, nevím, jestli, nechci to škatulkovat, ale mně se Zetkama prostě velmi dobře pracuje. Prostě mladá energie,
Mě to jako baví, já k ní mám velmi blízko ale na druhou stranu, když umíš velmi dobře pracovat s zetkama, tak pak umíš pracovat ale i s těma předchozíma generacemi, protože jsi schopný rozlišovat ty jejich potřeby. Oni mají třeba úplně jiný, jo, a já vždycky, když někoho přijímáme a sedím na prvním nějakých začátků, tak mu říkám, hele, třeba taková otázka je skvělá, tu si klidně napište. Na tuhle otázku vždycky jsem schopný naladit kontrakt. Představ si, že spolu tady, Marku, za 3 měsíce sedíme a ty řekneš, že ta spolupráce je skvělá, že to bylo skvělý. Jaký 3 věci mi tam řekneš? Přes to změříme. Přes jaký 3 věci, které vyjmenuješ, poznáme, že jsme udělali dobrou práci. A přes tohle poznáš, co vlastně o co go. Okay. A já to řeknu taky, my to řekneme obě dvě strany a buď to hraje, tak si zatleskáme a řekneme, to bude dobrá spolupráce, protože v 99% případů je, a nebo nebude dobrá spolupráce. A i přes tohle jako hodně zjišťujeme, že jako vlastně úplně nejedem tu stejnou směr a že jdem prostě od sebe. Co únava? Jak má líder pracovat s únavou, nebo jak ty jako líder pracuješ s únavou? Protože to všichni to jako známe v těch našich pozicích. Přichází z ničeho, je to takové jako ups and down, jako časté, ale každý si jako hledá ten svůj recept na to, jak nebýt unaven a jak být právě výkonný. Ty už se možná dál, ty už pracuješ na tom být líný, což je opak toho, co nám říkali v té televizi, jako musíš se sedřít a pak bude ten úspěch, což jako gratuluju, že ses tam dostal, ale přesto, jak pracuješ s tou únavou? Hele, otázka, jako jaká únava to je. Já jako jsem hodně unavený, takhle, jsem tak jako příjemně unavený ze sportu, protože hodně jako sportu. Nenávidím stresovou únavu. Jako stresová únava je pro mě zabiják, který nechci. To znamená, jakmile cítím, že to jako přitahu, tak radši stopnu. Prostě jako stopnu a začnu na něm trošku přemýšlet strategicky. Aby ta stresová únava nepřicházela, je dobrý se o sebe starat. To znamená jako spát, nepiju alkohol, jako prostě snažím se jako nepít, sportovat, sauna, hygiena, psychohygiena, prostě starat se o sebe. To mi jako tu energii vlastně jako dodává. To znamená tu energii mít kde brát. Pak jsem zjistil, že prostě pokud chceš já už jsem se o tom bavil, pokud chceš být v tom extrémním výkonu, tak taky musíš jde brát. To znamená, když je výkon, tak musí být i odpočinek. Mně se to teďka stalo na Dovče. Byli jsme s rodinou v Egyptě v květnu a já jsem od ledna až do května prostě jel. A u mě jako znamená, já jsem velmi jako pracovitý. Já když nejsem na dovolený, tak prostě jedu od rána do večera, jedno jestli sobota, neděle. Nerozlišuju, jestli jedu ve výkonu v rodině, jestli jedu ve výkonu ve sportu, jestli jedu v práci, jsem prostě v výkonnostním módu. Jsem přijel na dovolenou, 5 dnů jsem byl, jak kdyby mě napíchali, já nevím, největší únavou, úplně mi vzali veškerou životní energii. Já jsem to tělo z výkonu, to je jako když vypneš motor u Ferrari, jsem tělo z výkonu vypnul a to tělo řeklo, tyhle hustý, a to už nám dává prostor, tak si začneme odpočívat. Jsem zažil největší únavu za posledních 5 let, že ta únava měla smysl právě obrovského restartu a já všem jako lidem tohle doporučuji. Buďte výkonný, ale dejte tomu tělu ten restart, kdy poznáte, že vás fakt vypne. U mě to bylo první 3 dny, jsem spal 18 hodin třeba, já jsem 12 hodin spal, pak přes den s dětma na dovolený, pohoda, jako super. Byl jsem, jak kdyby mě někdo přijel 3 valcema, ale tohle je zrovna stav, kdy si říkáš, že ano, teďka ten prostor tomu tělu dáváš a tohle byla jako řízená únava, která mi pak po 5-6 dnech jsem vyjel normálně jak znovu zrozený, jak kdyby mi dal někdo kysličenou krev a od té doby zase jedu. Ale zase vím, že musí teďka nastat další týden refreshi, jako toho, aby to u mě to bylo jako nahoru dolů, jo. Jinak, hele, nevím, jestli kamera funguje, já jsem seklej u sebe, jestli vy vidíte v pohodě mě, tak my vidíme tě v pohodě, takže super. Tak to je super. Hele, k té únavě, možná ti dám tip, aby si třeba nemusel do takového jako komatu, a není to můj tip, dostal jsem to jako radu a dost to všem říkám, protože teďka první rok to dělám. Já jsem si minulý rok někde v září až listopad, nevím přesně, prostě někde na ten podzim, nastavil kalendář na celý další rok. Seděl jsem nad tím a dal jsem si tam dovolené tak, abych nikdy nebyl unavený. Že prostě jsem jako
jedu výkon a dovolená, ale nejedu na tu dovolenou unavený, takže jsem jako 100% tam na té dovolené a jsem v pohodě. Máme za sebou 6 měsíců teďka, že? 6 měsíců a musím říct, že takhle úžasně jsem se v červenci nikdy necítil. Takže jenom doporučuju to vyzkoušet. Ale potvrzuju, vlastně ono to bylo vědomí, my jsme otevírali studio, ale ono to je vždycky po tom lednu jako těžký, protože máme sezónu a v tuhle dobu prostě to tělo, jako ta firma mě potřebuje výkonnýho. To znamená leden až květen, já ten výkon jako prostě pojedu. Já jsem mezi tím týden jako dovčí měl, ale zrovna to byl týden, kdy jsme byli nemocní, nějaký, nevím, covid, kašel, prostě měsíc nás to jako velmi jako vzalo. To znamená, tam jsem si moc jako neodpočal. Tohle bylo to řízený, bohužel občas do toho něco jako skočí. Na druhou stranu, jak jde postupně čas, tak jako potvrzuju jako podle mě ve výkonnostním módu, když jedeš jako ve firmě, tak ti jako 4 týdny dovolený v takovémhle výkonu, který je jako, hele, to je prostě non-stop, jako to je non-stop něco děláš, tak ti jako 4 týdny nějaký dovolený stačit jako nebudou. Jo, prostě mě by osobně nestačily, já bych musel zvolnit jako v celkovém měřítku času. Ale jako super tip, jako souhlas, řídit si dovolenou úplně stejně, jako si řídit jako ty vantovanky je jako skvělý. Je to výborný, protože pak do toho teprve naposávávám ty vantovanka. Že vlastně jako první, co jsem udělal, jsem naplánoval dovolené. A pak do toho dal ten zbytek té práce. A vlastně jsem tím neošídil práci, protože jsem ten zbytek jako naměřil do toho volného času. Je to výborný, začalo to fungovat i doma víc, protože jsem jako furt odpočatý, na té dovolené jsem furt odpočatý, takže fakt super tip. A určitě v něm budu. Aby nás teďka jako někdo neugriloval, protože já vždycky jako fakt furt jako narážím na tu jako situaci. No jo, vy kluci víte, jako vy už to máte vybudovaný, vy jste tady něco jako to, ale jako OK, hele, jako ono to není o tom, že jsme tady 10 let, nebo já 10 let jako nedřel, jako magor. Já jsem ji skolaboval 2019, já jsem se málem rozvedl, děti mě neznali, já jsem si tu etapu jako prošel. Já jenom říkám, že to mělo svůj úděl, ale takhle už bych to znova neudělal. A i kdybych měl zkrachovat, tak radši zkrachuju, než abych se dostal do této situace. To je docela u mě jako, radši bych selhal. Já ten biznis budu dělat takhle, se skvělejma lidma, se skvělejma vztahama, prostě vyladěným, nebo to radši dělat nebudu. Protože moje mistrovství se měří přes to, že umíš postavit systém, že ten systém společně funguje naprosto v harmonickém vztahu, a že jsou všichni spokojení. Takhle pro mě se neměří velikostí obratu firma, ale já měřím kvalitu firmy přesto, když se zeptám 100 lidí, jaký je váš jako šéf, jaká je vaše strategie, jaká jsou vaše hodnoty, co vlastně, proč to děláte, tak to těch 100 lidí řekne prostě. Jaká je vaše hodnota? Ale neřekne, no víte, aby měl šéf 5. Ferrari, no, nebo barák, ano, šéf miliardář, super. A to ty lidi nezajímá. Sakra, nás by mělo zajímat, jak si žije i ten jako hierarchisticky v té firmě nejníž člověk. To znamená, jako přes tohle já měřím úspěšný podnikatele. Jako úspěšný podnikatel, jak žije váš skladník. Prostě. To jako za mě tohle je mírná jednotka. A hodně lidí mě ugrilovalo a jako taky se musím vždycky zatnout zuby, když jako jsem nějaké společnosti fakt jako bohatých lidí a když vidím ty jejich problémy, tak si říkám, ty kráso, jako super. Já jsem jako velmi podobného názoru. Jsem taky hodně vztahový a zajímám se o ty lidi. Máme interní humor, že vím, jak se jmenuje bratranec jejich bratrance, ale musím říct... nevím. Já to taky nevím samozřejmě, ale musím říct, že s tím růstem je to velmi těžké a těžší. Hlavně s novými lidmi ve firmě. Ty stálice, co tady jsou 2-3 roky, tak o nich vím. A tak nějak jako na tom obědě se doptám. Protože už ty kontexty mám, takže mám se na co doptat, není to od začátku. Ale u těch nových, co tu jsou prostě půl roku, rok, je to těžké a je to vlastně to, co mě mrzí, protože se přicházím od tady ty vztahy, no. Ono to nemusíš mít, za mě, já to neměřím tak, jak rostem, jako jaký mám osobní jako vztah v komunikaci, to znamená, že bych se s ním viděl, pracoval s ním. To nejde, já pracuji se svýma 8 lidma.
jako a na firmě dělá mnoho víc lidí, to znamená, já jsem jako, je to blbý říct, ale já jsem třeba jako kluky ze skladu jako neviděl půl roku, ale já o nich vím, tam je ta energie, já vím, co se tam v tom systému děje a přes tohle já to měřím. Pokud jako že když se věřím tomu a doufám, že to nikdy jako nebude, že já třeba bych strašně byl rád, když se jich někdo doma na oslavě, víš, představ se takovou tu jako oslavu, když přijde za tou babičkou a prostě ty chlebíčky, taková ta tradiční oslava, když se všichni sejdou a oni se ptají, no tak co práce? No a i ten kluk na tom skle řekne, hele super, to je skvělá firma, tohle mi stačí. Tohle je pro mě jako vztah. Tady se měří přes tohle vztah, protože pak sedím jako někde na pivu, nebo jako na limče a kecám s kamarádem a pak slyším jako u vedlejšího stolu, tyhle, ta firma, to je taková ten šéf, to je takový já dám výpověď nebo hledám si zaměstnání. Tak tohle jako ono to vlastně není vůbec o tom šéfovi za mě, ale o tom jako lazení toho celku a myslím si osobně, že já bych rád prostě, kdyby lidi říkali, hele, to je super, to je prostě ta firma, v kterých jako jsem strašně rád, že pracuji a stačí mi, když to řekne nějaký menší vzorek, když to prostě neřekne 1000 lidí. Jako, nejsem snílek, vím, že firmy o 10 000 zaměstnanců se prostě budou řídit úplně jinak. Jako, já jenom taky vím, že tohle jako vlastně nechci, protože prostě mě to nedává smysl. Okay. A to je možná ta zetková věc. Je to tak, jako, že, jo, souhlas. Jo, to bude ta zetková jako, věc, no. Já jsem fakt byl naočkovaný tím, že jako biznis se měří podle toho, jestli tam máš v tom obratu miliardu. Jako, jo? Teďka už to měřím přesně něco jiného. Teďka to myslím přes to, že když přijdu na to studio a tam se všichni smějou, tak říkám, jo, tak teďka tenhle měsíc naplníme plán, to vím, zaručeně. A budeme spokojení všichni. Super. Protože ten smích je na klienty, prostě my děláme ve službách a mě ten smích jako vytváří prostor. Taky doporučuji lidem jako nebýt zavalený lídři operativou, jako, protože to je vražda na energii a vražda na dobrou náladu, protože operativa zabíjí. Jako lídrovskou hlavu operativa zabíjí. Hlavně jako, ztrácí ten lídr nadhled potom. Nedívá se na tu šachovnici z vrchu. Jako, protože každý systém bude vykazovat nějaký větší či menší vady, chyby a občas někoho naserete z klientů, občas naserete nějakého toho kolegu, občas uděláte totální fuck up, že když se na to pak zpětně podíváte, tak si spočítáte, že vás to stálo tolik, že byste za to mohli být tak 20krát na dovolenej. Jenže tohle k tomu patří. Jako, já paradoxně mě totálně vytočí totální kravinky, které jsou úplně miniaturní, který většinu lidí nevytočej. Na druhou stranu, ty největší fuck upy, ty největší ztráty mě nechávají úplně klidným. A nějak jsem nepřišel na recept, jak ještě zvládnout ty malinkatý věci, jo. Jako, já nevím, třeba flíček na koberci na studiu mě víc, nebo na parketách na studiu mě víc nasere, než, nevím, vyhořelý něco. Nebo rozbitá zakázka za... Ale super, že to říkáš, protože mi zase dáváš oslý můstek do dalšího tématu. A to téma je odpovědnost. A k tomu jenom něco řeknu, než tě zeptám. Pro kontext, pro diváky, oba dva procházíme nějakým výcvikem systemickým, kdy ty už jsi ve třeťáku, já jsem v prvním. A odpovědnost tam do jisté míry jako nějak řešíme, nebo minimálně já v tom prváku to tam dost řeším. A máme i jeden díl na odpovědnost, kdy jsme o tom mluvili a dávali si jako nějaké tipy, jak převzít odpovědnost, jak za svůj život, tak i za tu svoji práci. A moje otázka zní, jde předat někomu odpovědnost? No, ty jsi to řekl, nejde. Jako vlastně odpovědnost si musíš převzít. To je jako, hele, přebírání rolí. U nás ve firmě třeba, když přidáváme důležitý role, tak první věc musí nastat a to je, že se ten člověk rozhodne, že tu vlastně roli chce předat. A to je jeho zodpovědnost. On se jako zodpovědně rozhoduje, že ji chce předat. Řekne třeba komu. A ta druhá strana musí ale říct, hele, já tu odpovědnost přebírám za to oddělení nebo za ty lidi. Já si myslím, že se dá nabídnout, jako, hele, nabízím ti tady roli CEO, Marku. Převezmi zodpovědnost. Jo, a o tom to je, jakože já myslím, že se zodpovědnost dá jenom jako buď ji přebírám, nebo nepřebírám. A jako za mnou přišlo hodně moc lidí, když jsem nabízel něco a oni mi řekli, Matouši, já bych to jako chtěla dělat, ale jeden problém tady je.
Teďka za mnou moje úžasná sestra přišla, segra. Já jsem jí nabízel jednu jako roli a ona mi jako sakra, to bylo to nejkrásnější, co se mi stalo. Ona mi řekla do očí, sorry, ale já to nepřevezmu. Jakou roli jsi jí nabízel? Hele, vedoucí jednu roli jako vedoucí pozici a prostě to nechtěla jako dělat. Takže ne, takhle, ona by to jako možná i chtěla v rámci toho jako reakci, ale vlastně neumím, vím, že nepřevezmu zodpovědnost. A to je takový to jako, tohle je to zásadní. Takže já si myslím, že se to nedá, hele, tady tlačítko a převezmi zodpovědnost. Každý sám se může rozhodnout v té situaci. Hele, příklad, bude obrovský průser, firma se ti poteče do nějakých obrovských jako sraček a pak přijdeš na nějaký rozhovor a oni se ti ptají, no jak nám, pane Sirový, povězte, kdo za to mohlo. A teď aby pan Sirový dřív, já jsem byl extrémní nezodpovědný člověk, řekl, no za to může trh, za to může konkurence, za to může tohle auto, že mě tady jako problikalo, za to může ten motýl, že tady letěl. No a teďka, víte, kdo to může? Pan Sirový. Tohle, jako, hele, ono, já myslím, že tady v tomhle tématu, v malých věcech, když přijdete pozdě, když se vám něco nepovede, něco špatně objednáte nebo uděláte fuck up, přes tyhle případy se měří to, jestli zodpovědnost je převzala nebo ne, protože o té reakci to je. To znamená, když přijdete pozdě na zkusku, tak sorry, jako já jsem totálně nezodpovědný a prostě beru to na sebe. Ano, vím o sobě, je to moje chyba. A ne, přijel řidič pro mě pozdě. Ano. My lidi, mně přijde a to jako máme prostě, podle mě na tom funguje celý jako systém, máme nastavený, že všechno můžou ostatní. Jak bych řekl, že za všechno může Babiš, jak se říká. A to je prostě, sorry, ale tohle, ať politicky se nevyjadřuju, tak tohle, když někoho vždycky slyším, tak mu říkám, ty nepřebíráš zodpovědnost za svůj život, tak to sorry. Ale kdyby řekl, hele, můžu si na to sám za ty své věci, jo, a popsal potom, ale třeba nesouhlasím s tímhle člověkem, tak tohle má pro mě hodnotu. Ale když mi řekne někdo, hele, já měřím lidi, jestli u nás ve firmě zůstanou nebo vydrží přes tu zodpovědnost, když mi přijde první problém a oni mi řeknou, to je můj problém, Matouš, já vím, já si to uvědomuji, já to zaplatím. A já mu říkám, prostě nic neplatí. Mně stačí jenom to, že přebíráš zodpovědnost za svůj život. To je pro mě největší hodnota, ta je nezaplatitelná. A pak přijde druhý člen a řekne, no, za to může firma, tady je všechno na hovno, tady ten proces je napřed, tady Mánička se na mě neusmála, tak to říkám, sorry, u nás nebudeš fungovat. Jako, prostě takhle, jako, máme hodnotu zodpovědnosti a tohle je přesně jako ono. Jak komunikuje, nebo jak jsi komunikoval a jak komunikuješ dnes to, když ta pravda byla jináčí než tvoje? Dneska jsi v Izraeli, takže to chápeš, ale jak jsi to komunikoval předtím? Hele, já jsem jak kivadýlko, já jsem dřív měl tu jako jednu a tlačil jsem jí, to znamená, já jsem taky jako v 2019 při mém kolapsu moje první jako věci byly, tyjo, za to může támhle ten. A i tak nějak to bylo s tou pravdou, jo, že já jsem měl jako jednu, já jsem si to hrozně jako škatulkoval, prostě byla ta moje, jako standardní, podle mě jako běž do hospody, ale začni tam poslouchat ty pravdy. Oni se ani nikdy ty lidi neslyší, oni jenom mluví přes sebe a říkají ty své pravdy. Který jako nikdo vlastně nepodchýtí, takový ten šum. Já si takhle úplně představuju tu vesnickou hospodu, kdy u toho 10. pivka tam prostě balíš tu svoji jako vnitřní pravdu a druhý valí přes druhýho a prostě jedou. No hele, já k tomu asi nějak moc jako nemám, co bych rozvedl. Já se snažím pochopit, jak to ta druhá strana má. Jo. Kde nemám nějakou moc to rozhodnout, třeba ve firmě mám prostě možnost to ukončit, jako druhá strana, ale tam tu možnost jako mám, kde to nemůžu ovlivnit, to znamená, že někdo je nade mnou, to já nevím, třeba stát, když mi stát bude říkat, že to tak je, tak jediná věc, kterou jako fakt nebudu dělat, se s ním hádat, protože ten stát tu pravdu jako má, prostě má jako v tom vyšším kontrolním stavu, on určuje, jak to tady jako bude a to je do věcí nejhorší, co můžeš dělat, se hádat s blbcem. Dobře, hodně lidí zajímá, jak lídr v jakékoliv pozici, jak by měl vypadat jeho kalendář. Kdybychom měli vzít nějaký tvůj týdenní koncept. Pondělí až pátek, tak zkus nám popsat, co v tom kalendáři je, v kolik začínáš, v kolik končíš. Jak vypadá i ten balanc, jo, toho
po té pracovní směně? Já mám kalendář sdílený se všem. Máme CRM Raynet, já to mám pak propojený Googlem, ale u mě se každý může podívat do kalendáře. Většinou mi jako pak lidi z týmu hejtujou, jako proč tam ty 2 dny, jako 2 dny nic nemám, jo. Já a kalendář je velký problém dřív, teďka už to jako jedu, to znamená, já funguji na principu dlouhodobý věci, které si domlouvám, si tam hodím a pak si ten jako finální kalendář plánuju v pátek na den další týden a ten už jako dodržím na 99%, se mi podaří ho dodržet. To znamená, v průběhu roku se mi tam cyklou termíny, které už mám třeba i v listopadu, v prosinci, prostě důležitý jako meetingy, konference, setkání. Ale pak dávám vlastně jakoby kalendář, kde si jakoby dávám finish, tak ho dávám týden dopředu, kdy prostě naházím tam veškeré věci, které vidím, kterým se zrovna potřebuji věnovat. Ono je taky dobrý, že rozlišuju strategické věci, které mají prostě místo, ať se děje, co se děje, pak dodržuju krátkodobě strategické věci, to znamená vyhodnocuju aktuální situaci toho systému, ale jak vypadá můj kalendář, hele, třeba dnešek, jo. Dnešek byl máme středu a já si dnešek dával odpočinkovej, nebo respektive já mám teďka týden menší výkon, vědomý menší výkon, protože jsem předtím jel hodně teďka poslední 3 týdny po dovolené, my jsme se vrátili v květnu. Poslední 3 týdny byly extrémní výkon, jako úplně masakr a cítil jsem, jak jsi to vědomě říkal, takže to jako cítíš a plánuješ dovolenou, tak já jako v CrossFitu plánuju deload week, to znamená prostě máš odpočinkový týden, tak to samý mám v práci. To znamená, ten týden dneska jako bylo hele, dopolko strategické přemýšlení, to znamená ráno jsem měl hodinku strategie, já tu hodinku strategie mám ráno, vstávám 6:30 a mám největší prostě flow myšlenek a moje strategie teďka momentálně v létě je při zalejvání trávy. To znamená, já vezmu hadici, bosej stojím na trávě a zalejvám a tam mě jede hlava. To znamená, já jsem úplně prostě meditačně vyplay do prostě strategického přemýšlení a jedu strategický témata. Dneska jsem jel otevření nového studia, jel jsem nový produkt služby koupelen na klíč jako ve speciálním modelu. Jel jsem 2 rozvojový, vlastně strategicky jsem si tvořil 2 lidi, jak s nimi potřebuji pracovat a to byla moje hodinka. Potom dám snídani, většinou tohle si držím buď v posteli, nebo si to držím venku. Prostě moje hlava funguje ráno na strategicky. To znamená, nejvíc myšlenek se mám ráno. Tak to té hlavě dám. Pak jsem šel cvičit. Kolik je hodin? Kolik je hodin, když jdeš cvičit? Hele, 9 asi, 9. hodina. Mě vyhovuje, ne vždy to jde. Dneska to bylo prostě 9 cvičit. Pak jsem měl zase strategický blok v rámci jakoby strategie, protože dneska prostě volnější týden znamená hodně jako myšlenek, skvělých, inspirativních pro mě, tak prostě nechávám hlavu myslet. Pak jsem šel s tebou na to a večer plánu mám hodinku ještě na operativní věci, potřebuji si odvalit nějaký jakoby ze svý role ty. Standardně to mám ale tak, že můj kalendář je 4 dny navalený vantovankama, 4 dny, já to vezmu strategicky, já ti neumím říct, jako protože já mám i obchodníky a ty mají schůzky, to znamená, já ti neřeknu v pondělí tohle. V pondělí ráno v 9, což už možná víš, protože ti tam chybí jeden občas kolega, kterýho máme podobného, tak máme v pondělí stand-up online, prostě se svým týmem, manažerem a tak 1,5 hodiny, to je pravidelně teďka. No a pak mám vantovanky, strategický ty meetingy, náslechy, supervize, ale velká část, jako já si myslím, že 90% času je strategie a lidi. To znamená práce s lidma a strategie. Já si furt povídám. Jako hrozně málo operativy. Jestli jsem tenhle týden řešil jeden operativní jako problém. Největší paradox je ten, že za poslední 3 měsíce řeším hrozně málo problémů. Díky tomu, že fakt jako se věnuju tomuhle. Ale můj kalendář se skládá z tohohle, hele. Jsou pak dny, když jedu třeba do Brna, tak tam mám prostě fakt jako blok pro brněnský studio, když pak jedu do Prahy, to jsem měl minulý čtvrtek, tak jsem tam měl prostě navalený jako schůzky jakoby supervizi, měl jsem tam vantovanku, měl jsem tam ještě schůzku s marketingem a pak jsem tam měl vantovanku a supervizi. Jako ale pracuji hele, jako já ti neřeknu, že ráno v 7 jsem v ofisu a přijíždím v 9, já mám 2 děti, manželku, jako a jako ty by mě zabili, jako
Hele, já jsem to říkal, teďka jedna myšlenka ve strategii, když jsem si plánoval kalendářně, a to k tomu kalendáři řeknu. Já mám ještě 6 let, kdy dcera jako se mnou přijde jako pomazlet. V principu, že mě obejme a řekne, tati, já tě mám jako ráda. Pak přijde to období puberty a pak už rozhodně, já jsem to teda tak neměl, nechtěl jsem na pusinku jako mamince někde u školy. Jako, prostě se tak jako oddaluješ. To znamená, mě už jako zbývá polovinu času na to, abych si užil to dětství svojí dcery, která se nedávno narodila, jako pro mě nedávno, je to 6 let. Malýmu jsou 3. Proto ten kalendář teďka plánuji hodně, můžu si to dovolit, firma je ve stabilizačním módu, teďka nejsme v růstu, teďka se můžu dovolit, abych trávil víc čas doma, víc čas jako strategii, ty jsi to i říkal. Ta strategie ale určuje to věci. Hele, za minulý týden jsem vymyslel 6 procesů, sepsal 6 procesů, který pomůžou, aby firma byla zítra se lepší. Mm-hmm. Efektivnější, rychlejší. Takže ve strategii máme procesy hodně. Koukám na to strategicky a kde to můžeme zoptimalizovat, kde můžeme něco ulehčit. Jo, já hodně jako fakt teďka jsem se, jak neřeším prostě stres klienta, jak neřeším nějakou chybu na stavbě, tak najednou tu firmu můžu řídit, no, jako kapitánsky. Ale můj kalendář zítra, když se podívám, prý bych měl mít asistentku, ale zvládám to sám. Přijde mi to jako neefektivní. Třeba minulý čtvrtek prostě byl krásný v tom, že fakt jako zkusky v Rainetu prostě čas po čase a dodržím to. Nejsem ten, a možná to, nevím, jestli jsi to chtěl slyšet, který by měl od pondělí do soboty narvaný kalendář od 7 do 7. Mm-hmm. Do 8. To tělo jako nebude fungovat efektivně prostě 12 hodin. Nebude. Jo. Ale jako největší prostor, k čemu dáváme práce s lidma. To je jako prostě, ono totiž, když se tomu hodinu připravuješ, pak tam 2 hodiny seš, pak tu hodinu máš, tak jednoho člověka máš na 4 hodiny strategicky, když to děláš jako dobře za mě. A to prostě nejde. A stojí to hrozný energie. Já doporučuji někomu zkusit na 2 hodiny sednout na tu pravou vantu, kde fakt jako seš kde tu energii dáváš ty a sám víš, jak to pak vypadá. Jako já přijedu domů a já už jsem se naučil, že v jeden den nemůžu mít víc než 2 a radši jedno jako v jeden den one, protože... Že nevím, minule říkala, Matouši, pracuješ vůbec? Jo. Já jsem to chtěl narazit, že jako moje žena si mi, když jakoby říká, já něco udělám doma, prostě jsem jako najednou v té roli, kdy tam zastupuju tu ženu, a říkám, jakoby, že jako jestli je ráda, že jsem tu dělal, proč bych měla být ráda, jako do práce si taky můžu chodit povídat. Tak běž si povídat, běž? No víš, ale co jako je úplně jako blbý, že já bych radši jako dřív, nebo teďka už ne, ale já jsem dřív jako měřil fakt přesto, že je ten výkon a ten nejlepší obchodník. To znamená, u mě to bylo 2 roky přesvědčování od mých koučů a mých průvodců. Matouši, není dobrý, abys byl na tom studiu a prodával tu 1 koupelnu. Protože ty v tu chvíli potřebuješ mít tým, aby prodával 20 koupelen. Jako v tu danou chvíli, co ty prodáváš tu 1 jako dobře, tak ty potřebuješ dostat těch 20 lidí, aby ji prodávali minimálně stejně dobře jako ty. A to je tvá role. No a to, než jsem pochopil, tak jsem podle mě prodělal hrozně moc peněz. Já jsem udělal jako jednu věc, že jsem si zkusil na to najmout člověka, to se nepovedlo, to mi stálo hodně peněz a teďka to jako stavím jako postupně, hele, jako můj kalendář fakt, já chci říct, že já mám fakt jako naděleno z vrchu někde, někdo prostě mě měl asi rád, nevím, že mi tu cestu nějakou umožnil, aby byla jako skvělá, jako i zpětně ty fuck upy, ty kolapsy, ta sanitka s tlakem 230, 240, 120, ten tlustý Matouš, který měl 130 kg nebo 120 kg, jako prostě to všechno jako byla úžasná cesta. Jako úžasná cesta a já jsem jako vděčnost. Jestli mám říct si jako nakonec k kalendáři, tak to s tím nesouvisí, ale jako vděčnost za to, že můžeme tvořit. Jako, myslím si, že to je jako pro mě klobouk dolů před všema, který tvoří, který se snaží něco dělat a já mám uspůsobený kalendář vůči tomu, abych mohl tvořit a dělat prostě šťastný lidi. Jako, teďka ty dvojsmysly už to úplně vidím. Matouši, myslím si, že tohle byla krásná tečka. Buďme šťastní, že můžeme tvořit. Děkuju moc za rozhovor. Přeju ti hodně úspěchu a všechno, ať je tak, jak ty si přeješ, ať už to je stabilizace nebo růst.
Nebo cokoliv, ať se ti daří a děkuju. Nebo krize. Nebo Díky, krize. Marku. Nebo krize. Nebojme se krize a porochnějme se v nich pořádně. Jo. Díky, hele. Měj se krásně. Ahoj. Mějte se. Ahoj.